Anděl je již od nepaměti znám jako velmi významný přestupní bod. Vydat se odtud můžeme autobusem, tramvají, metrem a donedávna i vlakem. Pamětníci si tu však mohou pamatovat i trolejbusy, které odtud kdysi jezdívaly do tří směrů. Buď na sever a na Karlovo náměstí, respektive Strahov, nebo podél vody do Velké a Malé Chuchle, nebo na západ k Valtrově továrně a do Jinonic. A té poslední zmíněné se dnes budeme věnovat. Nejprve něco z historie. Z Anděla na Malvazinky a k Valtrovce se trolejbusy poprvé rozjeli 1. října 1939, a to tehdy ještě pod označením dvojité V, podle Valtrovky. Jednalo se o první trať, kde se trolejbusy převedly v tak říkajíc plné síle, neboť místy překonávaly stoupání až 9%. K další výraznější změně došlo v roce 1948, kdy byla trať prodloužena k budově Jinonické Sokolovny, dnešní zastávce Butovická. Tam bylo vybudováno nové obratiště. To se změnilo až v roce 1969. Rušení trolejbusů bylo v plném proudu a na řadu přišla i Jinonická trať. 31. března se tak zde trolejbusy měly rozjet naposledy. Jenže objevily se problémy náhradní autobusové dopravy. Starší autobusy RTO měly problém s rozjezdem v prudkém kopci a novějším Ešem 11 zase hořely při klesání brzdy. Tudíž o 9 dní později byla nová autobusová linka opět nahrazena trolejbusem. Tento stav se trval až do 31.5. Poté již zde nastoupily autobusy natrvalo. Nechme však už historie a vrhněme se na prohlídku bývalé trati. Začínalo se tady v oblasti Anděla, respektive Knížecí, kde se nacházela bloková smyčka vedoucí kolem tehdejších Ringhoferových závodů. Zde se také odpojovaly další tratě vedoucí na sever a na jih. Poté se pokračovalo ulicemi Ostrovského a Ausantošky k dnešnímu kostelu Československé církve husitské, kde se nacházela a stále nachází zastávka Santoška. Na již zmíněném kostelu také najdeme trolejové růžice, jednu z mála památek na trolejbusový provoz v této oblasti. Dále trať pokračovala ulicemi Na Václavce a Peroutkova do zastávky Valtrova továrna, dnešní zastávka u Valtrovky. Zde se donedávna nacházela smyčka se zbytky trolejového vedení. Bohužel kvůli nové bytové a kancelářské zástavbě smyčka definitivně zanikla a s ní i veškeré památky po trolejbusech. Od Valtrovy továrny pak pokračovala krátká, přibližně 2 km dlouhá trať do Jinonic k Sokolovně, tedy do dnešní zastávky Butovická, a to nikudy jinudy než klikatou ulicí na Vidouli. Odtud již trať pomalu klesala do konečné zastávky Motorlet, která v současnosti dýchá nostalgií. Je totiž zachována v téměř původní podobě. V zemi lze nalézt pozůstatky jak po sloupech tračního vedení, tak i po původních zastávkových sloupcích. Jen ty troleje tu jaksi chybí. I když by tu už dlouho chybět neměly, tato trať by se totiž v blízké budoucnosti měla obnovit. O tom ale až někdy příště.